Čekání, učitelé, šestka, sedmička. Dobrý den. Svítí nahrávání, Dane? Jo. No tak, on tam něco bude. Vyjde, já jsem tu čas, hra, čo? Připravíme? Ano, čel penta. Odpočítává se. Tak ty 4 minuty a já pět. Jo? Jo? A můžu... Pardon. On je teď zabránil. Cože? Pan učitel Pinta to zkazil. Pan učitel Kalka musí vyrovnat. Tak to s vámi je, vy starý, zase. Pane učiteli, musíte přidat. Věc nemůžeme. Já vám jdu pomoct. Ne, Čekalka. Dobře, pojďte! Dobře! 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 Vysoká! Yeah.
Ještě 10 minut, jo, že jdu tady. Já beru 10 minut.